Dobrý den, mé jméno je Všehodruh a vítám vás u našeho dalšího videjka. Ano. Já jsem se neviděli to challenge v zbraních, jestli jste ho neviděli, tak jste hříšnici, protože jsme používali jenom rare zbraně a dali jsme Victory Royale, hej. Tak jo, teď jdeš ty. Pojď ty šup. A OK, jestli nevíte, co to hrajeme, je to logo Glassbridge, nebo jak se to jmenuje. Prostě musíte skočit na to sklíčko, kde je správné logo. Je to nějaké krátké videjko, stejně jako vidíte na našem novém kanále, nebo na kanále od Levodilového banána. Go Goated. Je to mělo jenom 8 minut. Tak něco takového. Samozřejmě můžete mít i více pohledu, protože já i tady ledový banán to natačíme. Takže to bude vypadat možná pro někoho líp. A mimochodem jsme profesionální hráči Fortniteu. Jak vidíte. OK, teďka už seriózně. Teď to rozsekám. Bez problému. OK. Dívej, jak to dám. Dělej ty šunko. Ty šunko. Dej mi rohlík. Co? Proč sůl vypadá jako led? Ona sůl vypadá jako Už jsem dlouho nerageoval, co? Ne. Ten perník, jak tady čumí. Ten perníček, jak tam na tebe stal a říkal si, ty jsi to nevěděl, moha. Tady na mě čumí, na počítači mám prasátko, na mě smíruje, i když šilha. Minecraft, plíšak, prasátko. Chleba chlupaty, ha. Ňam. Dívej, co mám v ruce. Tím tě spálím. OK, teď, jo, to vím. Ne. No. OK. Tam je nějaký rozdíl? Jo, tak tady tohle, no. Jence. V hlavě. Ne. Počkej, no. To nalevo, jo. To s tou kostrou. Jo. Já jsem si myslel, že to je Jurský svět a to byl Jurský park. Dámy a pánové, dodržujte pitný režim, jinak umřete. Teď jsem se napil, hej kamaráde. Já neumřu. Ale já nepiju vodu, piju tady nějaký značkový nápoj. Já bych dal asi Business Team, kdyby tam bylo. A nebo Cars, ok. Tak já jdu první. Tady se klidně obětuju na pár. Bo to vím. Ty jsi chcípl? Aha. Ne. Já nevím, proč já vždycky čekám, že to je špatně, když už skočím. What the fuck. OK, lidi, jdu se ještě jednou napít. Ňam. Vidíte, co dával celý pokor do huby? Co? Jako celou krabičku, nebo?
Petr Párek. Kostá, jo, nebo... Wow. Ok, dělej. Ok, teď já. Šuka! Šuka! Adidas, jasně. Adidas. Cuk. Tak pojď. Jo, je tu rozdíl, dívej, tady je taková malinká ta škvírka. Fila, jo, to mám rád. Tam je rozdíl? Kde je rozdíl? Já nevím, nebudu tohle. Ale co tam bylo za rozdíl? Tak jo, tak budeme si muset pamatovat, že je to, nevím, co to bylo za značku. Prostě tam ta divná značka, to je napravo správné. Lalalalala. Mám chuť se zase napít, ale nesmím se utopit. Otravím se. Potom budu muset pít čistou vodu celý život. Co jsou tyhle banany, mě zajímá. I'm a baby girl in the baby world. Tak jo, co je tady? Helej. Ty šunko. Já to... Five nights at Freddy's. Dobré, klid. Říkám klid. Ukáž? Ach jo, to byl Lví král, ne? Lion King. Moana, to vpravo. Tam byl takový svirl. Jo. Vlevo. On byl takový... Harry Potter. Jo, no. Počkej, dívej se chvilku. Tam je co najdeme. Není tam rozdíl. Tak prostě já, naštěstí. Já jsem to viděl, ale... Nevím, co tam je správné. Ne. Tam byl Šrek? Tam byl Špek? Jo, Šrek, já myslím, že Špek. Dobrý den, jmenuji Špek. Vidíte, jak mám vedle sebe KFC hru. Oh, ty promotuješ KFC, aniž by to byl tvůj sponzor. No vlastně, my jsme to udělali i v tom videu YouTube Shorts. No. Oh, ne. My promotujeme KFC bez sponzoringu. A... Hele, chceš? Dívej. Mňam. Ne. Proč by to zase nechci být? Ok, tady nevím. Aha. Tak budeš mi muset pomáhat. Počkej, já vidím rozdíl. Tady tahle je roztahla. A tahle není. Tohle. Tohle. Aha. Tak nic. Ale tam to jde tak trochu vidět, že třeba to je takové roztáhlé. A nebo to je třeba na bok. Kolik? Tak to je v pohodě. Tak do 10 minut to natáhnem. Ještě jedno kolo jedem. Protože 10 minut rovná se 10 korun. Ne, tady už není ta moje paprika. Ty papriko chlupata. Ok, Amazon, tady. Tohle. To nevím. Jdi první. Barbecue. Hm?
Ok, na Cartoon Network jsem se díval, to vím. To tež, já to jsem předpodobal. Jo, tohle. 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 Netflix. Tohle. Tohle. Oreo. Tohle. Coca-Cola. Tohle. Pepsi. Tohle. PlayStation. Tohle. Instagram. Tohle. KFCčko. Jo, tady jsou ty, tady jsou tři čerky, tam jsou dvě. Rychle koukni se, ty máš u sebe KFCčko, jsi říkal, ne? Jsou tam... Ale tam, kde mám ten, to je to jenom ta jeho hlava. Aha. Jo. Tohle je protáhle, myslím, to Včko. Ty vogo, kamaráde. Kamaráde. Ona. Tohle. Ne! To u posledního jsem spadl. U posledního. To si děláš srandu. Tohle video mohlo líbit. Dejte like, odběr a stavit. Určitě dávajte lajky, odběry, komentáře pište. My se uvidíme u dalšího videa a s Bohem!